dobře zasáhl ve vlastním pásmu a pouští na led první formaci. A dnes věří, že po dlouhé době zase zažije pocit, kdy dovede svůj tým k vítězství. Prosa Svoboda poprvé musel být po svém nástupu do akce a vlastně prvním střídání golmanu v dresu Plzně v rámci celého letošního ročníku na pozoru. Ta se ještě nestalo, že by Plzeň Jiříček. Proti němu Hrehorčák. Skáčka mezi tím vystřídal Pasnička v útočném pásmu. Vránek tlačí na mantinel Suchého, Jiříček, Vránek, Jiříček. Zavezl puk do útočné třetiny, Vyskáček, Jiříček. Daňo, Jiříček. Letos 10 bodů ve 14 zápasech za Slávy. Jiříčková rozehrávka na útočnou modrou čáru dostala. Polovina vodního oslabení ocelářům zápase je pryč. Jemně přiťukl Růžičkovi, vožení led. Pátek tady na Litvínovskou branku oceláři vyslali 41 střel. Ten letošní rekord vytvořili hned v prvním kole. Domácí stihli vystřídat. Na ledě je Čuksté, před ním Nestrašil a Daňo. Tuk zaváží Jiříček, Rekonen. Dva nejproduktivnější hráče v přesilovkách dnes můžeme sledovat proti sobě. Martin Růžička na jedné straně a na straně Plzně Alexi Rekonen. Zatím na něj puk nešel. Tohle byl puk před brankou od Jiříčka, kde stál urostlý Krištof Hrabík. Takhle se sbírají zkušenosti v extralize. Další přesilovka pro Adama Jiříčka. Korítek uspěl proti Romanovi na vhazování, Jiříček. Schleis. Jiříček. Rekonen a Kace to. Po 4 asistence za posledních 11 kol, takže za tohle období se ani jednou. Jiříček. A nakonec na druhou stranu na Schleise. A znovu velmi chytré řešení od Jiříčka. Možná všichni čekali přihrávku na Rekonena. Jste čelem do hry a pozad můžete i otáčet se na nahrávku, což je velmi dobré, protože přetahujete přes osu, vracíte zpátky. Hrabík dostává puk na Jiříčka. Třetí plzeňská přeslovka. Čuksté dostal puk pod kontrolu, proto může hrát Rekonen. Jiříček, Schleis, před brankou Hrabík, dohrávka jde na Rekonena, který trefuje tyčku, tak dnes Plzni nevychází vůbec nic. Jiříček, Rekonen, vstupuje stejně jako na začátku listopadu v domácí utkání proti Kladnou za vedení 6-0. Byl duel, ve kterém Marek Mazanec čel pouze 12 střelám. Jiří Kacetl dnes není zase o tolik zaměstnanější teď. David Jiříček zastavený ve středním pásmu. Jiříček. Suchý. Do rohu. Jeden ze 23 gólových střelců v Plzně v loňské sezóně. To se letos týmu bude velmi těžké. Jako se rozhlédl. Kuravský proti Jiříčkovi. Davidu Jiříčko, Adamu Jiříčkovi teď na jižní vožení lek. Růžička. Ale dopředu jdou domácí. Roman. Rehorčák, který dnes hraje opravdu skvělý zápas ve všech ohledech. Z toho naskakuje jeho krán Vladimír Travecký. Adam Jiříček.
nějaké 4 měsíce si musel počkat na svůj ověk při prvním startu v nejvyšší soutěži. Tady Jiříček debitoval v lednu 2020. To bylo 16 let a necelé 2 měsíce. Schleiss. Pásmo s Kodítkem. Přihrávku si klepe Piskáček. Jiříček. Schleiss. A nakonec Jiříček střílí. Schleiss. Znovu Adam Jiříček a jeho pokus.